Ahoj, zdravíme vás trochu netradičně z našeho Hannibal centrálního skladu a při té příležitosti vám představíme tuhle bundu Direct Alpine Peak. Jestli si kladete otázku, jestli je tahle bunda pro vás, tak mám takovou case study. Jestli se v ní poznáte, je to bunda pro vás. Představte si, že se probudíte asi o 4:30 ráno, všichni ještě spí, vy se proplížíte spící domácností ke dveřím a vyrazíte do tmy. Ať už jdete na ranní okruh na běžkách, na ski alpech si dát 5x jezdovku, anebo se jdete proběhnout vaši první tréninkovou fázi dne. Nechcete začínat asi úplně za studena, tak si obleknete tuhle bundu Peak. Po prvních kilometrech, výškových metrech, už se přece jenom trochu zahřejete, rozepnete hluboký zip a až se zahřejete úplně, tak bundu jednoduše smotáte a strčíte ji do vesty, do batohu anebo do běžkařské ledvinky. Peak je tenká péřová bunda pro aktivní sportovce, na které vás na první pohled zaujmou dvě velké drop kapsy, třičtvrteční kostěný zip, takže bunda se nerozepíná celá, ale přetahuje přes hlavu. Specialitou téhleté bundy jsou potom odepínací rukávy, které si můžete schovat třeba do těch kapes a máte takové zateplovací tričko. Celá bunda je vyrobená z Pertexu Quantum Air, který už dobře známe jako větruodolný materiál, který má perfektní zbalitelnost a nízkou váhu. Vevnitř najdeme už zmiňovaný Findown, což je péřová látka vyrobená z peří, což umožňuje použít tuhle náplň ne v komorách, ale v klasických cípech, jako třeba u syntetických izolací. Pokud jste skeptičtí, jestli vám bude pro oblečení bundy stačit tenhle třičtvrteční zip, nezoufejte, je tady klínek pro usnadnění oblékání přes hlavu. Peak jsem během toho zhruba půl roku zbalil pokaždé, když jsem vlastně potřeboval se zbalit do malého batohu, ať to bylo na běhání, kdy jsem si nesl veškeré vybavení na vaření a na spaní, nebo nalezení do 15-litrového batůšku. Vždycky jsem našel místo, kam by se Peak vešel. Bunda váží 320 gramů a její zbalitelnost je opravdu skvělá. Elastické kapsy na přední části bundy jsou skvělý nápad, ale upřímně si myslím, že by fungovaly daleko lépe, kdyby byly na vnitřní straně bundy. Takže by všechno, co v těch kapsách máte, ať to jsou rukavice, čepice nebo lyžařské pásy, využívaly vašeho tělesného tepla a aspoň trochu by takhle vyschly. Pokud budete dávat ranní sjezdovku před prací, bude mrznout, vy budete mít pásy v těchto venkovních prodyšných kapsách, vám dost pravděpodobně namrznou a nebudou tak dlouho přilnavé. Direct Alpine Peak bych určitě doporučil všem z vás, kteří chcou zimu strávit aktivně, ať už je to na lyžích, v teniskách nebo v horolezeckých botách. Tato bunda si to místo ve vašem batohu najde vždycky.